že lidé mají právo rozhodovat o těch důležitých otázkách, které se jich bezprostředně dotýkají. Například v roce 1999, když se rozhodovalo o vstupu do Severoatlantické aliance, tak mělo být vyhlášeno referendum. Tehdy před volbami to sociální demokracie slibovala. A jak už u ní bývá tradicí, nesplnila a opět od tohoto slibu ustoupila. To samé by mělo být, pokud by se rozhodovalo o umístění americké radarové základny na našem území, tak rozhodně k tomu se měli vyjádřit občané. A kdyby nakonec z tohoto projektu nesešlo, věřte tomu, že by rozhodla pouze vláda ve spolupráci s parlamentem České republiky. Lidé by opět byli jaksi mimo a neměli by žádnou možnost do toho promluvit. Dále požadujeme zavedení takzvaného imperativního mandátu, poslaneckého mandátu. Vemte si, jak to v minulosti chodilo. Proběhly volby, byla zvolena poslanecká sněmovna, byla ustanovena vláda a tato vláda se opírala o takzvané přeběhlíky, o hlasy lidí, kteří zradili program strany, za kterou byli zvoleni a přeběhli do jiného tábora. Vždyť to se běžně dělo. Takže pokud ten člověk už nechce reprezentovat tu stranu, nesouhlasí s tím, jak ta strana prezentuje své názory a program a přejde do jiného tábora, tak by ta politická strana měla mít právo takového člověka nahradit jiným. Protože tady se potom vytváří prostor pro korupci, politikaření, takové ty zákulisní dohody, kdy prostě ten člověk přeběhne pod vidinou lukrativního křesla někde v dozorčí radě a podobně. Takže takovýmto způsobem lze tomu zamezit zavedením tohoto imperativního mandátu. Dále další důležitá otázka, a to je otázka imigrantů. Jsme přesvědčeni, že v naší zemi je těch imigrantů už velmi mnoho a je potřeba tomu zabránit. Požadujeme zrušení azylových táborů a jednoznačně všichni nelegální imigranti musí být deportováni do svých domovských zemí. Tady v této zemi je pouze ten, kdo bude pro nás přínosem, kdo má povolení k pobytu, kdo tady řádně dodržuje zákony a veškerá pravidla. A také, kdo se chce nám přizpůsobit. Přece se my nebudeme nakonec přizpůsobovat jiným. Vidíte, jak to dopadá. Například v Praze nyní kauza Libuš, vietnamská tržnice. Vietnamská komunita je třetí největší po Francii a Německu v Evropě. Tady už v Praze vznikají jejich městečka, jejich svatostánky, jejich zákony, jejich pravidla. A stát nic nedělá. Stát bezmocně přihlíží tomu, co se v této zemi děje. To, že se tam zvyšuje kriminalita, že dochází k napadání českých občanů, to prostě pana ministra vnitra nezajímá. Vůbec ne. Takže takovýmto způsobem nakonec dopadneme, že budeme tou žuntou v Evropě, že budeme tím odpadištěm a budeme mít tady přehršel nelegálních imigrantů, kteří nás nakonec tady zastíní a my budeme někde žít asi v rezervaci. A vláda nečinně tomu přihlíží a ještě to podporuje jako něco krásného, ideálního, namísto toho, aby podporovala české rodiny. Dále otázka zavedení trestu smrti. Jsem jednoznačně zastáncem a dělnická strana také, aby za brutální vraždy na starých lidech, na malých dětech, následoval trest nejvyšší. Tady není žádný prostor pro falešnou humanitu nebo jakýsi soucit. Ať se někdo zeptá těch pozůstalých po obětech, jak se cítí. Ať se vcítí do jejich kůže. Ať se vcítí do jejich pocitu. To je to důležité. Takže tady jednoznačně musí následovat za takové brutální vraždy trest nejvyšší.